tak budu muset koupit ty takové kroužky s pasíčkama, že to vlastně stáhneš a zabereš. No. Budu muset koupit. Vatřit to trošku. Jen jak to vidíš dneska? Normálně to si závity. No grafitem, no. To je. Jak to vidíš dneska, Jendo? No a Luďo, kde jste byli tak dlouho? Co ti mám? Byli jsme zkoumat zdejší lesy. A našli jste houby? Našli jsme houby i houby. Medvědy ne. Tady z druhé strany toho kopce, Jendo. Když jedeš tím autem, tak tady vlastně jak je ten, jak končí ten les směrem do Brloha a je ta luka, tak tam jsou normálně usedlosti, tam je to moc pěkné. Jo. Barevné, no. Takže jako les pěkný, ale je tam houby teda. Miro. Jak šlo to focení teda, no? Vy si musí statý. Já jsem myslel, že já řekne něco jiného. Našla zpráva asi od Marka. Jsi nadšený? Jsme toho obešli celé tady do kolečka. Někteří ne, že? Tam to vyprdli. Já to budem rád slyším, ale mě to zavibruje. To nemyslíme, no, ale není to dobře, ví. Spoustu věcí, jakože to... A po prstem jim ukázal. Ne, to je neslušné, prstem ukázal. Jak jsi spokojený s focením? Jo. Tak si dám někdo.